a máme ji na startu. Nejlepší stav dvojka, ale jednička se ujala vedení. Tvoří se odstupy. Zkracuje se tam vzdálenost. Boj o třetí pozici. Jinak jsou rozestupy příliš velké. Myslím si, že nedojde k nějakému zvláštnímu zvratu. A máme je v rovince. 1, 2, 3, 4. Počkáme si na jejich časy.